Češky a Švýcarky potkali v semifinále. Zápas za stavu 4-4 dospěl do nájezdu, teď ovšem Valentína Zarzánová, nádherná rána po zaváhání švýcarské obrany. Rodačka ze Smitav, Valentína Zarzánová poslala nádherné dělo pod horní tyč a Češky vedou 1-0. A v ženské reprezentaci pod vedením trenéra Lukáše Procházky. A právě vybojovala jednu medaili, teď Luci Bodrajchová, její překvapivé zakončení z úhlu nachytala teď Roniu Florinovou na hruškách. Od jejího ramena se balonek odrazil za záda, české reprezentantky vedou 2-0. O český tým Anna Brucháčková už se ale dostala příliš blízko, nedokázala přihrát Lindě Fuchsové, ta teď velmi dobře napadala, vybojovala míček, Linda Fuchsová, její rána končí za zády Rony Florinové, 3-0. Uklidnění pro český tým ve 29. minutě, švýcarská gólmanka inkasuje po třetí, prosazuje se Linda Fuchsová, Tubalová. Ale tohle byla chyba přímo na hůl jedné ze Švýcarek. Teď je tu ovšem příležitost, ještě přihrávka na Andreu Břeskou, která nebyla přesná. Ještě rána Andreji Břeské z otočky, česká reprezentace v poslední vteřině druhé třetiny zvyšuje na 4-0. Tohle může být důležitý a možná klíčový moment celého zápasu. Velmi dobrá práce od Salome Millerové, která má hodně prostoru. Millerová, ještě jeden pokus, Švýcarky snižují na 1-4. Salome Millerová, čas 50-42. Na útočné polovině Šiligerová, tady je obrovská příležitost a skvělý defenzivní zákrok Sofie Gocové, která zastavila dorážku do prázdné brány, kterou měla na svých rukách Salome Millerová, a hned z breaku české reprezentantky přidávají pátý gól. Velmi důležité okamžiky, minutu a půl před koncem, česká reprezentace vede 5-1 a je blizoučko k další medaili z juniorského světového šampionátu.